pěšky, na kole i autem denně stovky kilometrů. Cyklorikša brázdí ulicemi Bohumína. A hasiči závodili v požárním útoku. Bohumín navýšil počet asistentů prevence kriminality na 10. A v nových zprávách taky revize čísel koronavirových databází. Požár zemědělského balíkovače se škodou za 350 tisíc nebo úspěch našich tanečníků v zámoří. Vítám vás. Podle průzkumu Češi denně nachodí zhruba 5000 kroků, asi 4 kilometry. Ovšem jsou profese, které průměrného Čecha hravě strčí do kapsy. Vyprávět o tom mohou například listonožky, servírky nebo městští strážníci. Když k chůzi přičteme kolo a jízdu autem, urazí hlídky jen za jednu denní policejní směnu až 300 kilometrů. Centrum Bohumína mají strážníci rozdělené do 4 sektorů. Okolí náměstí, park, zóna garáží v Mírové ulici a rafinérský lesík. Hlídky jimi procházejí prakticky denně. Jednu takovou kontrolu terénu zachytila aplikace v mobilu. V průměru vlastně ta jedna hlídka, co se týče toho centra, tak našlape těch 20 až těch 25 kilometrů. To znamená, když se ty hlídky prohodí, tak je to nějakých těch 60-70 kilometrů vlastně za tu 12-hodinovou směnu. Ale s tím, že to není jenom vlastně pochůzka po centru, že ta hlídka se může nechat vyvést i do jiných lokalit, jako je třeba Starý Bohumín, Skřečoň, a ty pochůzky pokračují i tam. Po pěších hlídkách obecně, včetně asistentů prevence kriminality, chceme, aby komunikovali s občany, ať je to už v centru města nebo na městských částech, aby se s co největší mírou soustředili na ty, řekněme, problémové oblasti, jako jsou ulice Trnkova, oblast ulice Nádražní, 9. května, ve Skřečoni na 1. máje a samozřejmě v neposlední řadě i hobby parku, kde je obrovské soustředění lidí a dětí. V létě taky do sedla jízdního kola. Strážníci a asistenti prevence kriminality jich mají k dispozici 8, 4 klasická a díky evropské dotaci další 4 s elektropohonem. Do terénu se dostanou za příznivého počasí. Ročně najedou až 3,5 tisíce kilometrů. Ty cyklohlídky, opět je to průměr, je to těch 25-30 kilometrů. Opět, když se to prostřídá, tak je to vlastně nějakých 70 kilometrů vlastně ta celková doba, když se ty hlídky prostřídají. Ty cyklohlídky se hlavně používají vlastně v místech, kde ta nedostupnost je, když se nedostanete autem a kdyby pěší hlídka trvala strašně dlouho, což jsou vlastně ty lokality, dejme tomu Kališovo jezero, Vrbické jezero, kde se vlastně hlídají ty turistické destinace vlastně. Nejrychlejším způsobem přepravy bylo, je a bude auto. Dojezdové doby jsou v Bohumíně do několika málo minut od zavolání na krizovou linku. Tento graf zachytil 2 hodiny hlídkování v Novém Bohumíně, Skřečoni a Záblatí. Auto najelo skoro 56 kilometrů. Je to ten základní pilíř a úkolem té motohlídky je včasná intervence na jakékoliv oznámení, to znamená, aby byli na místě v co nejkratší době. Ta hlídková činnost trvá celkem 12 hodin, co se týče na jednu směnu, a v tom průměru chůze, cyklo plus motohlídka se udělá vlastně na tu 12-hodinovou směnu těch 300 kilometrů. Druhý výjezdu a zásahu ovlivňuje počasí a roční období. Teď o prázdninách jednoznačně vedou přestupky spojené s rušením nočního klidu a proti občanskému soužití. Je jich více než v loni, zejména v nočních hodinách o víkendech. Je to možná z toho důvodu, že po uvolněném opatření koronaviru si lidé chtějí užívat daleko víc než předtím. Takže jsou to tyhle dvě oblasti. My chápeme ty lidi, že se chtějí bavit. Mentalita lidí je různá, ale dodržovat hranice by se měly. Za optimální situace má Bohumín na denní směně k dispozici 6 strážníků a 10 asistentů prevence. Číslo je ovšem proměnné, odvíjí se od čerpání řádné dovolené či nemocenské a podobně. Škodu za minimálně 350 tisíc korun napáchal požár, který zničil zemědělský balíkovač tažený traktorem. Plameny zasáhly také část polního strniště. Stalo se v Pudlově, kde zasahovaly 4 jednotky hasičů. Krajské z Bohumína a z Orlové plus dobrovolné ze Starého Bohumína a z Šunichlu. Hasiči dostali požár pod kontrolu do 5 minut.
Včasný zásah zabránil větším následkům toho samého dne také v Ludgeřovicích na Opavsku. Hořely tam staré balíky sena a hnoje plus strniště. Hrozilo, že se plameny rozšíří na pole s nesklizenou pšenicí a do lesa. Bohumín má od srpna víc asistentů prevence kriminality. K původním 8 nastoupili další 2 nováčci. Pomáhají strážníkům s dohledem na veřejný pořádek, včetně míst, kde se množí stížnosti na hluk či na soužití. V létě působí taky v rekreačních oblastech a v době školního roku u přechodů pro chodce. 6 asistentů pracuje na denních směnách, 2 hlídky po 2 lidech pak na odpoledních a nově také vybraných nočních směnách. Asistenty prevence kriminality Bohumínu pomáhá zaplatit evropská dotace, kterou zajistila místní akční skupina Bohumínsko pro další 3leté období 2020 až 2022. Asistenti ve městě působí 5. rokem. Počet uzdravených z nemoci COVID-19 v půli prázdnin raketově narostl. Postarala se o to revize dosavadních registrů. Zatímco ještě 23. července evidoval Státní ústav zdravotnických informací a statistiky na Bohumínsku jen 28 uzdravených pacientů, o pouhých 5 dnů později už 86. Jde o údaj za Bohumín, Rychvald a Dolní Lutyni. Podle posledních dat se nemocí od počátku sledování nakazilo 39 bohumíňáků, 29 z nich se již vyléčilo. Na Karvinsku má oblast Bohumínska počty nakažených trvale nejnižší. Od čtvrteční 18. hodiny se bohumíňáci hlásí do nové ordinace stomatologa, kterou bude provozovat městská nemocnice. Předregistrace probíhá jediným způsobem na webu bohumín.cz pomocí jednoduchého formuláře, který zvládnou vyplnit i seniori. Pokud přece jen ne, mohou důchodci a lidé bez internetu využít telefonní linku 604 283 302. Je pouze krajní možností a funguje v pracovní dny od 8 do 15 hodin. Pro velký nápor může webový server z důvodu zahlcení padat. V takovém případě zkoušejte formulář odeslat opakovaně. Podrobné info je na webu Bohumína. Až ke Kališovu jezeru v Šunichlu už se vypravila cyklorikša. Díky speciální tříkolce mohou cestovat ulicemi Bohumína seniori i další lidé, pro které je výlet na kole kvůli jejich zdravotnímu stavu zkrátka tabu. Speciální tříkolku Bohumín zakoupil vloni na podzim a teď má první skutečnou sezónu. Zapůjčit si ji můžete zdarma. Připomíná bicykl, ale má několik specialit. V přední části 2 kola a sedátko s přístřežkem. Jako bonus elektromotor, který pomáhá šlapajícímu při rozjezdu a v nerovném terénu. Cyklorikša je primárně určena pro seniory nebo pro osoby s nějakým handicapem, které nejsou sami již schopni na kole vyrazit a byli třeba zvyklí na projížďky na kole, ale v tuto chvíli už jim to zdravotní stav neumožňuje. Cyklorikšu mohou samozřejmě s řidičem využít také handicapovaní. Ano, máme tady pracovnici, která s velkým elánem a s velkým nasazením se rozhodla vyvést také naše uživatele. Děláme to i v rámci prezentace rikši, aby občané Bohumína věděli, že tady taková služba je a možnost. Takže naše uživatele, jak z denního stacionáře, tak ze sociálně terapeutických dílen, vozíme po blízkém okolí. Cyklorikšu si zájemci musí zarezervovat nejpozději 2 dny před plánovanou projížďkou. Tříkolka má základnu v Centru sociálních služeb uprostřed Bohumína. Doba bezplatné výpůjčky jsou maximálně 3 hodiny. Řidič prochází zaškolením. Protože není to úplně takové jednoduché, má to vpředu 2 kola, je tam širší rozteč těch řídítek, takže určitě chceme, aby si to ten člověk vyzkoušel, aby potom nebyl překvapený, že když přijde s babičkou, tak najednou to ovládání je komplikované, ale je to krátké 5minutové zaškolení, kdy si to vyzkouší a potom už nic nebrání tomu uzavřít smlouvu o zapůjčení a může vyrazit. To proškolení probíhá jenom jednou a pak už není potřeba. Akorát má rozdíl v tom, že má vlastně širší ty řídítka, takže je třeba si dát pozor opravdu při těch zatáčkách, jakože zpomalit si, hezky si to tam vybrat, ať se nestane, že zůstanou na chodníku. S pomocí elektromotoru může jet rychlostí až 25 km za hodinu, nicméně optimální je zhruba poloviční výkon. Brzda, zvonek a tady nám to ukazuje rychlost?
Ano, ukazuje to rychlost, vlastně stav baterie, kolik máme ještě nabitý a vlastně. Jak dlouho asi vydrží? Počítáme ty 3 hodinky, že aby se vlastně stihla znovu nabít baterie a mohli bychom dál předat uživateli. Na nápad pořídit cyklorikšu Bohumín přivedli sami seniori. Zajímavého vozítka si všimli na internetu. Tříkolka bude korzovat ulicemi až do podzimu za příznivého počasí. Typický příklad je, kdy se nám tady ozval vnuk, že pochází z Bohumína, má tady 2 babičky a rád by je vyvezl na projížďku. Už se absolvovala ta projížďka. Pán říkal, že babičku vyvezl až na Kališovo jezero, kde si dali pivo a zase ji přivezl zpátky. Říkal, že babičce se to moc líbilo a že určitě si to rádi zopakujou. Cyklorikšu se lze zapůjčit kdykoliv, i v odpoledních hodinách a o víkendech. Rezervace probíhá na uvedeném telefonním čísle, výhradně v pracovní dny od 8 do 13 hodin. Auta zaparkovaná tak, že by neprojeli hasiči a dost možná ani záchranka. Dlouhé roky typický obrázek u Kališova jezera v letních měsících. I proto je tamní parkování pod drobnohledem. Řidiči dnes mohou parkovat pouze na 3 k tomu určených místech. Za porušení pravidel padají pokuty. Jen za první srpnový víkend jich strážníci rozdali 17, z toho 14 z nich šoféři, včetně Poláků, zaplatili na místě. Parkovat lze v placených zónách, na parkovišti ubývalé loděnice a na ploše u hlavní cesty. Městský Bospor v sezóně provozuje za pěkného počasí. Zcela zdarma mohou řidiči parkovat pak na odstavné ploše u čistírny odpadních vod. Je sice vzdálená od pláže asi 0,5 kilometru, ale zcela gratis. Bohumín ji vybudoval před 3 roky. Vrak automobilu v Ostravské ulici u bývalé Rybeny, který byl po nehodě odstaven na krajnici, bohužel do protisměru a navíc do pruhu pro cyklisty, Bohumín operativně odstranil. Za běžných okolností by to bylo v gesci vlastníka komunikace, ale v tomto případě město použilo argument nebezpečné překážky v silničním provozu. Auto nechalo odtáhnout do areálu BM servisu. S majitelem, který je podle dostupných informací Ukrajinec žijící v Polsku, se strážníci pokoušejí spojit. 2,5 tisíce videí hodnotila porota mistrovství světa v interpretačním umění. Konalo se v Americe. Kvůli koronaviru letos online po internetu. Dává prostor mnoha směrům v kategoriích junioři a dospělí. A právě první jmenovanou ovládli mladí tanečníci z Bohumína. Členové souboru Radost a Impuls vybojovali titul juniorského absolutního šampiona všech šampionů. O světovém úspěchu povíme podrobněji v příštích zprávách. Bohumín chce být připravený na posílení online výuky. Reaguje tak na zkušenosti doby koronavirové. Školy se stavují požadavky k modernizacím učeben a posílení techniky. Město je sleduje v kontextu rozpočtu na příští rok. Padlo na předrozborech hospodaření. Zatím vyčkává, zda ministerstvo školství vypíše právě na tyto záměry účelové dotace. Mezitím řeší ve školách opravy a letní havárie. Po vydatných deštích muselo například opravit střechu přístavby u budovy základní školy ve Starém Bohumíně nákladem 260 tisíc korun. V oblasti školství zatím není nutné škrtat, ačkoliv obecně město hledá úspory kvůli dopadům koronaviru. V tuhle chvíli meziroční propad v daňových příjmech už překročil 22 milionů korun a pokračuje. Nejlepší závodní družstva v požárním útoku se o víkendu sjela do Vrbice. Tamní sbor dobrovolných hasičů hostil 5. kolo Moravskoslezské ligy doplněné soutěží o putovní pohár Rady města. Koronavirová opatření se letos podepsala na formátu ligy, ovšem i kladně. Díky nim si přijeli do Vrbice zazávodit taky extraligové týmy. Dobré. Bohumín reprezentuje v Moravskoslezské lize 3. rokem B družstvo SDH Vrbice, loňský vítěz místního kola. Letos chlapi zaběhli požární útok na 70 metrů dlouhé trati za 14,645 tisícin vteřin.
Po minulých závodech jsme na 8. místě celkově. Je to tam všechno o bod do 3. místa, si myslím, že to tam je všechno o bod, tak teď to bude záležet, jak se to zase dneska vyvrbí na závodech. Jak jste spokojení s časem tady doma ve Vrbici? No, minulý rok jsme měli lepší čas o půl vteřiny, ale uvidíme, trošku fouka, když fouka dozad. V hlavní kategorii mužů se na hřišti ve Vrbici představilo 32 týmů. Ani požárním soutěžím se nevyhýbají dopady koronaviru. Mění se termíny, někdy i pořadatelé a místa konání. Je to taková výhoda v nevýhodě, protože se nám vrátili chlapci ze Slovenska, z Podvysoké. Přibyly nám týmy, které běhají extraligu v požárním útoku, což je největší liga v republice, Hrabůvka, dneska přijde Plumlov, Hoštice. Takže kvalita se, dá se říct, zlepšila a doufejme, že to prokážou. Mezi 15 družství žen obsadili hasičky z Vrbice 8. a ze Starého Bohumína 9. místo. Královnami se staly ženy z Tísku na Novojičínsku. Jejich čas požárního útoku byl vynikající 16,431 tisícina vteřiny. Určitě hodně spokojení, protože je to zatím teda nejlepší čas, co jsme kdy zaběhli. Takže fakt se nám to povedlo a jsem za to ráda, za ty holky a prostě za celý tým. Jezdíte do Vrbice pravidelně? Ne, jsme tady po druhé, jelikož se zúčastníme seriálu Moravskoslezské ligy, takže jsme tady, jak kdyby po druhé, loni jsme tady byli, ale nesoutěžili Moravskoslezskou ligu, takže letos tady jako za ligu. Samostatnou kategorii mají muži 35+. V soutěži veteránů se letos představilo 5 týmů. Nejlepší čas 14,398 tisícin vteřiny a družstvo Svinova. Neřekl bych vteřiny, řekl bych tisíciny, setiny, desetiny, protože dnes už do vteřiny je 15 až 20 družstev. Je to čistě jenom o tom, jak je ten tým sehraný a jaké má nářadí, ale hlavně je to o 7 lidech. Je tam někde nějaké klíčové místo? Všech 7. Jinak je to zodpovědná práce v 7 lidí, jak jsem říkal. Vůbec nejlepší čase ve Vrbici letos povedl B týmu Prchalova. 13,604 tisíciny vteřiny. Druhý jistebník ztratil na vítěze 328 tisícin vteřiny. Třetí místo obsadil Děhilov. Čerstvé potraviny a produkty regionálních výrobců. Za dalším slezským rinkem se vydejte do centra Bohumína ve středu 12. srpna. Koná se na náměstí před radnicí od 8 do 16 hodin. Losování tomboly v 15:30. Cestovatel Jiří Tomčík se vypravil do hlubin Deštného pralesa, aby pozoroval gorily v místě, kde žijí tak, jako před miliony let. Za gorilami do Konga. Přednáška v kině K3 ve středu 12. srpna od 19 hodin. Vyzkoušejte si střelbu ze vzduchovky, projděte se prvorepublikovým bunkrem, svezte v transportéru. Vojákem na zkoušku pro děti i dospělé v sobotu 15. srpna od 13 do 18 hodin u bunkru MOS4 Šedá vila. Ulice Slezská ve směru na Starý Bohumín. Popletené pohádky, tak zní název nové prázdninové soutěže dětského oddělení knihovny. Své originální výrobky vyfoťte a zašlete e-mailem do knihovny. Nejhezčí dílka odmění. Podrobnosti na webu K3. Modrý superrychlý ježek Sonic patří k největším videoherním legendám a teď je i ve filmu. Za rodinou fantasy komedii se vydejte do letního kina v parku. V pátek 14. srpna promítání začíná v 21 hodin a 10 minut. Moravskoslezská divize skupina F vstupuje do nového ročníku. První domácí zápas 4. ligy se hraje fotbalový Bospor v neděli 16. srpna. Od 16:30 odpoledne vyzve na hřišti za parkem FC Slavoj Olympia Bruntál.
Vychytaný hlavolam, plavenky do akvacentra a lístky do kina můžete vyhrát v letním dílu magazínu Kdo ví, odpoví. Soutěžní otázku připomínáme hned po zprávách. Za týden vás aktualitami provede Lukáš. Já pro dnešek děkuji za pozornost a těším se na viděnou.